Dobrý den, moje jméno je Artur Orsák a dneska bych dělal takové krátké video ohledně festivalu soutěže Sound of Silence Movies. První taková otázka je, proč jsem se tam vlastně přihlásil. Bylo to díky mojeho známého, se kterým jsme natáčeli film, takže vlastně díky němu jsem se o tomhle vůbec dozvěděl a potom už jsem si říkal, že není co ztratit a můžu to vyzkoušet. Stručně ohledně nějakých těch úspěchů, já vím, že už máš. Dobrý den, já jsem Artur a přišel jsem vám to dneska zahrát. Ohledně úspěchů mám jeden, kdy jsem dělal hudbu pro jeden film na festivalu v Brně. A to je asi tak všechno, tak bych dneska tady to chtěl vyzkoušet a uvidíme. No super, já doufám, že ti to půjde. Dobrý pocit, tak snad nejsem jediný tady. Já se musím přiznat, že když si začal hrát, tak jsem si řekl konečně starý film a k němu teda nějaký to piano, jako to bývalo dřív, ale bylo to takový strašně něžný ta hudba, ne?
na grotesku. Dobře, v každém případě bylo to super, zase bylo to jiný, protože klavír nebo piano nám tady ještě nikdy nehrálo k tomu a mě to strašně chybilo. Groteska byla super, mi se líbila moc. Přátelé, kdo máte chuť, prosím, my si teďka pustíme ještě jeden filmeček. Artur Oršák. Prosím. Ono je to správně Orsák, ale jste tvoj. Správně je to Artur Oršák. Já se omlouvám. Tak pojďme, zatímco si pustíme ještě jeden filmeček, pojďme hlasovat.